Ahoj všichni, já jsem Brighta, já vás vítám u dnešního vánočního videa. No a dneska tady budeme připravit dárečky pro členy serveru a podíváme se na spawn, kde Kelo s Matým postavili vánoční stromeček. Jako první, teda začneme nějak těma dárečkama. Každopádně Kelo nám prozradil, že na serveru se dají udělat takovýhle úžasný dárečky, což je to úplně skvělý. Takže potom každému můžeme udělat nějaký vlastní dáreček a dárek se teda udělá z papíru. Tak, uděláme si teď takhle jeden dáreček. O můj bože, můžeme do něho zabalit i čestku. Tu ale musíme zvednout pomocí Iron Dolly. Jenomže na to je potřeba slime. A bohužel tady žádný slimy doma nemám. Tyjo, tak Marvex nás teďkon zachránil, poslal nám tady jeden z... 20 Wow! Já říkám, jestli nemá jeden slime ball. A on mi jich poslal 20, ty krásu, děkuju. Uděláme si ten ironový vozík. Ten si myslím, že se dělá. Takhle, super. A díky němu, teďko bychom měli zvedat truhle, já teda vůbec nevím, jak to funguje. Oh, jo, takhle! No tak tím pádem ale budeme muset dávat ty truhle, tak ty bych udělala možná mědění, protože mědi máme dost. Ale vlastně pro kolik hráčů budeme dělat nejdřív dárečky? Já tady ty dárečky velký udělám těm, se kterými se tady nejvíc bavím, což je vlastně Eru, Gamer, Gelo, Marvex, Maty, Citron a Pedro. A proč to tu udělám ještě jeden navíc? Zajímá mě, když teďko naberu tuhle truhlu. Já se potom budu muset zeptat Kela, jak se to dá zabalit, protože zatím jsem bezradná. Každopádně teda půjdeme na ty dárečky. Dáme jim tam nějaký diamanty, nějaký zlato, nějaký iron, samozřejmě nějaký dobrůdky. Tak třeba nějaký zlatý mrkve jim tam hodíme, zlatý jabka možná, nějaký třeba zinek. Tyjo lidi, já jsem tady našla tady ty bombonky, Candy se to jmenuje, a to by mohlo být docela super dáreček do našeho vánočního dárečku. Takže to si půjdeme vycraftit. Jo, to bude vypadat hezky. Já mám tady i tyhle 4 lístky, nebo spíš jako 3 lístky, které by ale mohly takhle namnožit. Super. A to by si mohlo dát takhle, tam je nějaká zelená. Jo, super. No a vzhledem k tomu, že tady jako bydlím na poušti, tak bych využila toho, že mám tady dost písku, když teda není úplně ode mě, tady od Marvexe, ale mám písek, dala bych ho vypíct a vrhla bych se teď na ty dárečky. Každopádně máme docela málo třtiny. Tyjo, tak Marvex nás zase zachrání, protože nám došla třtina a nám zase pošla ježi, tak ten, dáreček fakt zaslouží, tyjo. To je fakt záchrana tady. Tak, a tyjo, máme tady zase od Marva tyjo sugarcane, děkuju. Každopádně mám ty lahvičky, naplníme je vodou a chtěla by to vymyslet nějaký vtipný název. Takže tady máme Kleopatřin elixír mládí, super, no teďkon to všechno jenom pojmenovat. No, jinak jsem teda zjistila, že budeme potřebovat zase další iron, protože ten dárek musíme zabalit i s tím doly. Nyní si můžeme položit ty dárky na zem a když na to klikneme, tak sem vložím potom ten dáreček a musíme sem napsat přesný nick toho člověka. Ještě předtím, než rozdáme dárečky, tak se půjdu podívat na spawn, jak to tam vypadá, jak hoši hnuli s tím stromečkem. Tak jsme tady a pokud se nepletu, tak stromeček by měl být tam vzadu na ostrově. Oh, už ho vidím, wow. Tyjo, ten je krásný. Wow. To ten se klukům povedl. Ahoj, Bright. Ahoj, Kelo. Zrovna tady chválím, jak se vám povedl stromeček, tyjo, wow. Díky, robili jsme na něm iba 15 minut definitivně. To fakt, jak to? Mhm, a protože my jsme s Matým taky excelentní staviteli a hlavně rychlí. Jo, a to je joke, viď? Jo. Jo, dobrý, já jsem se fakt lekal, že jste to vybohomílovali, že takovéhle stromy tady jako rostou, víš?
části. Já myslím, že tady už někdo dával dárečky právě, nebo že jste sem dávali ty světlíka. Marvex jich má nachystané v čestke tam. Oh, jo, dává mi dáreček. Oh. Chvíli jsem s klukama pokecala a šla jsem domů dokončit naše dárečky. Tak máme tady dárečka, tak ještě půjdeme obarvit. Já teda moc té barvy asi mít nebudu, ale dám sem pro Matyho a pro Cetarona dvě žlutý. Potom, z čeho můžu získat růžovou barvu? Počkat, dej si to získat růžová. Magenta, jo, tak to bude pro game říká. Potom dáme sem jednu oranžovou pro někoho, modrou, světle modrou, zelenou a rovnou udělám i limetkovou, super. Tak a takom půjdeme barvit. Tady ty velký dárečky, teda jsou pro lidi, se kterými jsem nějak točila nebo měla nějakou interakci, ale ještě půjdeme vyrobit dárečky pro lidi, se kterými jsem se třeba na serveru ještě vůbec neviděla a nebo nebavila, ale dáme jim jenom nějakou takovou symbolickou blbůstku. Máme to teda tyjo připravený, mám tady ty větší dárečky a skočíme teda na spawn tam ty dárečky odníst. Tyjo super, tak jsme tady položili první dárečky, let's go! No a my si teďkon půjdeme otevřít dáreček, který tady máme od Pedra, tak to jsem na to zvědavá. Tyjo! Tak ten se s tím nemazal, oho, tak on má ten těžící stroj, jo, ale wow, tak to děkuju, to zase budem bohatý. Teď jsem se vydala pomoct Matymu a Killovi na spawn se zdobením vánočního stromečku a tohle se stalo. Kilo. Kilo to zprávě. Ne. Takže se místo zdobení stromečku musel stavět úplně nový. Nikdo z nás ale bohužel už neměl sílu na to ten stromeček opravdu ozdobit. A tak jsme přidali jenom tyhle redstone lampy, které teda jsou na dálkové ovládání, a stromeček tedy aspoň svítí. Tak to bude pro dnešní vánoční video všechno. Doufám, že i když bylo poměrně kratší, než jste u mě zvyklí, tak jste si ho i přesto užili a že vám pomohlo alespoň trošku zkrátit čekání na dárečky. Přeji vám i vašim blízkým krásné a pohodové Vánoce plné klidu a míru. Užijte si Štědrý den a další svátky a my se uvidíme příště, pokud mě teda ten zombík za mnou nesežere. Sakra, on de facto za mnou pomoct. Tak já už radši půjdu, mějte se krásně a zatím ahoj!